Tak krásný den. Já vás vítám při dalším videu. Dnes máme 8.8. Jsme v samém oku Lví brány. Tedy velmi silný den, když vezmeme 8.8.2024, tak nám to dá 3 osmičky. Připomínám, že jsem tu pro vás, pro osobní výklady. Všechny tyhle vhledy, které dělám, jsou kolektivní. To znamená, že zachytávám tu nejsilnější energii, ale rozhodně to s váma nemusí. A ani v podstatě někdy nemůže rezonovat. Jo, jsou tam takové ty základní věci. Pokud potřebujete opravdu se na něco podívat, konkrétněji od toho slouží osobní vhledy. A tento kanál jsem založila právě proto, že nejen, že mám ráda karty, v podstatě si mě zavolali, byla jsem vyslána na tuto cestu s kartami, ale také proto, abych měla i nějaké osobní výklady. A nevím, co se děje, ale poslední dobou nemám v podstatě žádné osobní vhledy od vás, žádné objednávky a tak trošku pak nemám ani chuť vůbec cokoliv natáčet, protože se mi ta energie žádným způsobem nevrací. Tak, ale vrátím se ke kartám. A všechny informace o osobních vhledech máte vždycky pod videem. Je tam i e-mail, jo, takže kontakt na mě tam máte také. Tak a já už jdu do svého oblíbeného orákula šamanského a mrkneme se, co teda máme ten dnešní den a ty dny příští tady. Tak, máme tu kartu svědka. V podstatě tato karta nám říká, že máme zaujmout postoj jakéhosi pozorovatele toho dění z nadhledu. Jelikož svědek pozoruje, aniž by se toho dění účastnil. Kultivováním vnitřního ztišení jsme schopni nahlížet jakoukoliv situaci z vyšší perspektivy a udělat pak mnohem lepší rozhodnutí. Pokud umíme být tiše přítomni problémům druhého člověka, jsme schopni ho skutečně slyšet a dát mu tak lepší radu. Jo, učme se naslouchat nejen druhým, ale i sami sobě. Někdy můžeme být až tak tiší, že jsme pro druhého zrcadlem. On potom díky naší přítomnosti získá své vlastní odpovědi. A to kolikrát, i když v podstatě nic neřeknete, a jste jen tiše, jste přítomni. Tady a teď, jo, dáváte druhému tu svoji přítomnost, svůj čas a to, že vlastně mu opravdu nasloucháte. Tak. Měl jsi za to, že ty jsi tím, kdo koná. Dnes však objevuješ, že se věci dějí, když ustoupíš z cesty. Prostě buďte svědkem stvoření, které se před vámi odkrývá. Mějte realitu tím, že se ztišíte a odhalíte svůj skutečný záměr. Jo, celkově mi tohle, jsem chtěla říct novoluní, ale to jsme tady měli nedávno. Tato brána lví jde do takového ztišení, jo, k tomu, abychom my kultivovali tu naši vnitřní sílu.
Tak a máme tu jako první kartu trojku poháru, jo. A to je přesně ono, to společenství, to naslouchání, ta společná radost. Nezapomeňte poslouchat tu svoji intuici. Tak, protože tady máte nějaké rozhodování, jo, dvě možnosti a teď kterou cestou se vydat. Jo, tady mi vyloženě jde opravdu, štište se, jděte sami do sebe a tam tu odpověď najdete, jo, protože všechny odpovědi máme uvnitř, i když se nám to tak nezdá kolikrát, jo, a buďte trpěliví, jo, netlačte na sebe, netlačte na druhé, netlačte na to okolí, že prostě všechno musí být hned, jo. Všechno má svůj čas. Hop. Tak a máme tu krásnou čtyřku holí. Jo, radost, oslavy, je to karta manželství, karta dvojplamenů, jo, svatby. Hojnosti, což nám koresponduje s tím lvem. Tak, máte tu nabídku. A jasný rozhodnutí, jo, tady už opravdu koukáte do toho, do té budoucnosti. Už víte, jakým směrem se dát a jdete se zatím, jo, i když tady ještě je třeba něco pustit, jo, s tou čtyřkou pentaklů je něco, co opravdu jako schraňujete, jo. Ale ono vás to svým způsobem drží zpátky. Tak a máme tu úžasnou královnu pentaklů. Jo, vidíte, jak ona se krásně nese, protože si je vědoma sama sebe a své hodnoty. Jo. Nenechte si tím, jak se k vám ostatní chovají, srazit tu vaši hodnotu, jo, to vypovídá o nich, nikoli o vás. Tak a máme tu vítězství. Vítězství nad sebou samým vyloženě mi tu jde, jo. Protože vy tam na sobě nebo táhnete spoustu starostí, jo, nakládáte si na sebe zbytečně příliš. Je třeba změnit úhel pohledu na to, jo. Otočený vysílač mi vyšel teďko, což znamená i, že věci, které byly dlouho ve stagnaci, tak se pohnou dopředu. Protože vy najednou uvidíte tu jinou cestu, jo? Když to nejde takhle, zkusím to takhle. Týká se to jako vždy i vztahu, jo? Máme tady milence. Ano, tak. Tak, a máme tu nádhernou kartu slunce. Jo, takže nebojte, dopadne to dobře a jestli to ještě nedopadlo, tak to ještě není konec. Tak, a na spodku mám šestku pentaklů, takže základ všeho. Rovnováha, jo. Rovnovážné dávání a braní. Tak. Na spodku pak tu mám ještě desítku poháru, takhle. Jo, takže nebojte, dopadne to dobře, ať už teďko řešíte cokoliv. Tak.
A mám tu kartu zahradník, jo. Tahle karta říká, abyste opravdu opečovávali tu svoji zahrádku svého života. A radujte se z toho, jakou nádhernou bytostí jste. Důvěřujte, že všechno je v životě tak, jak má být. Zamyslete se na dary a hojností ve svém životě a sdílejte je se svými nejbližšími. Poděkujte za své vnitřní cykly a znovu poděkujte, jak krásnou bytostí jste. Tak. No. Merlin si tady lehnul za mě. Takový polštář zezadu. Tak, andělských karet tu máme do několika měsíců. Správné načasování, o tom jsem taky mluvila. Když máte víru, mám tu jednejte ode dneška za rok. Hledejte znamení. Mám tu čekejte a láska. Jo, láska. Nejdůležitější a největší síla v celém životě. Tak, ještě dáme energetickou kartu na závěr. A mám tu časoprostor. Pro ty, co vnímají srdcem, čas neexistuje. Iluzi času potřebuje mysl, aby se v tomto světě zorientovala. Nechej odejít myšlenky a odejde také vnímání času. Tak jo, já se s touto kartou s vámi loučím. Klidně ji nechte na sebe takto chvíli působit. A mějte se krásně. Uvidíme se u dalšího vhledu. Naschledanou.